A já jsem k vítám vás u dalšího videa, je tady další pondělí a to znamená opět další nejlepší divácký replay za předchozí týden. Jdeme na to. Dneska budeme mít tu čest se podívat už na se druhý replay v této sérii od Šárkyho. Mýho hrdýho spoluklanovce, mýho moderátora tady na YouTubeu i na Discordu. V jeho oblíbeném STBčku. S kalibrovkama, jdu to podotknout. To poznám tak, že nabíjí jeho STBčko 7 sekund. Je to na mapě je? je to public v nadvládě. No a Castile je jedna z těch lepších map na STBčko. Je to daný tím, že tady ta mapa je hodně kopcovitá, hlavně tady v té vrchní části, ale celkově dá se tady na té mapě hodně dobře využít Gandeprese, kterou má STBčko po minulém peči nejlepší ze hry, minimálně co se týče high tierů. Máte 11 stupňů Gandeprese a to vám dovoluje sklopit víceméně v úplně každý pozici. A uh, si tady najíždí uh, na nástřel, krásně si tady odchytává toho devítkového baťáka. A vidíme, že animátský padebečko se snaží boostit tamhle na uh, velmi zajímavou pozičku. A jenom, uh, že Šárky ho pe, bečko pěkně zcounteroval trekem. Um, stále fur, uh, full HP, což je, což je big deal tady bez problémů probí to B, do Turety, no ale už se tady na něj e, začal trošičku hrnout ten standard, no, tak to radši trošku stáhl. A co se týče týmu, on no, tak Shark je tady sám, za sebou má v podstatě jenom to 5 Ačko, a, takže by tady určitě měl hrát pasivně, protože tady nahoře je standard, za ním kempí to padebečku, ten devítkový baťák, tady taky může někde být. No ale, Karky, je agresivní potom tom damage a tady, tady 5Ačko uh, se konečně vyšplhalo nahoru. Teďka by ta hevina mohla trošičku převzít iniciativu, protože uh, Sharkyho tým prohrává 2-0, to Sharky hodně bolzy tady, hodně bolzy uh, potom tom damage. No a 5 to dělá dobře, uh, prostě tam najel, potankoval, potankoval ty rány, takže uh, tady bez problému zabíjí toho bata. No a uh, Šárky tady zkoušel rychle ještě toho standarda, bohužel ten standard dropl dolů. No a to Bčko pořád je tady na té pozičce, nesnaží se ani nějak schovat, uh, teďka navíc fokusuje to VZ to, takže Šárky tady má farmu úplně zadarmo. No a tady teďka zleva najíždí ten standard na to pětáčko. Standard dává jednu ránu, touhletou už pravděpodobně zabije tu hevinu, No ale další, stihnout, eh, nebo další nabít nestihne, no a šárky si tady zabíjí to standarda a i to Bčko. Bohužel fail Hčko, ale Bčko pravděpodobně nabíjí, eh, takže ačkoliv je skore eh, 2-4, teďka teda eh, už 3-4. Tak pořád ta bitva vypadá ještě docela hratelně. Eh, díky tomu, jak se tady zabil to par Bčko, tak má úplně skvělou pozici na tu shitbarnu. Eh, Dali jednu ránu, ale ona zapla eh, superforsáž a ujíždí někam pryč, pravděpodobně klipnout toho našeho krana. O šárky zatím má necelých 5000 damage, 2 kily, no ale ještě tady je spoustu HPček. Um, musím teda říct, že měl docela injury proti sobě v tady té bitvě, jako ty lidi moc netuší, co dělají. Uh, ani ten grill, ani moc uh, ty tanky na té kastě, docela pěkný, hodně pěkný uh, farming simulátor zatím. Čtyřka, bohužel, tohle to byla rána, kterou mohl šárky asi asi trošičku líp zamířit. A uh, každopádně nechce ztratit to momentum. Uh, objevilo se tady totiž ještě full HP TP. A Sharky dostává ráno od té čtyřky, teďka by to chtěl tu čtyřku rychle zabít, protože pokud dostane hit od, uh, od toho to TP, tak od té čtyřky by pak byl na ránu. Naštěstí Sharky tady pěkně zcounteral svoji kopulku, TP ho bouncuje, no a on teďka může uh, využít uh, svoje DPM, který s kalibrovkama teda není vůbec velký. Estebák nedisponuje úplně dobrým poškozením za minutu. Kort ještě, když tam máte ještě... Ještě Kort, když Šárky nevozí nabiják. Vozí tam ty kalibrovky kvůli penetraci. No každopádně ten jeho tým je extrémně pasivní. Jsou hodně vzadu, tím pádem nikdo to TPčko nestřílí. Takže Šárky to tady vyfarnul v podstatě sám. Ne, ale něj ten grill. Naštěstí pro Šárky ho mu dává docela nízký rol. Takže ho nezabíjí. Naopak Šárky zabíjí toho grilla. Má 3 kily a 7933 damage TPčko teďka vystřelilo a teďka má Šárky jedinečnou možnost to TP zabít, než on stihne nabít. Takže dává jednu ránu. No a teďka jenom uh, si skin. Ajajajajaj. Chtěl jsem říct, hezky si tu poslední ránu pořádně doměřit. Pořádně doměřit. Bohužel to slítlo na úplnej spodek tývany, což je bohužel, což je, bohužel bounce. No a to fávo to prostě stojí. Uh, tady stára prostě stojí. Um, rozhodl se pohnout až teďka. Uh, to hraje velmi opatrně, nechce umřít. Předpokládám, že čeká na tu stáru, jestli pojede dopředu, potankuje nějaký hity. Tak. TPčko vystřelo, bohužel ta stára uh, ho dopla. No bohužel, uh, šárky mohl mít ještě o něco malinko damage že víc, mohl mít čtvrtý kill, ale to vůbec myslím nevadí, protože i takhle měl naprosto famózní bitvu 8283 damage se stebákem, s kalibrovkama na kastě je opravdu huge bitva, nádherná bitva, který já musím zatleskat a opravdu nádherná bitvička co se týče tady té tý bitvy, 8283 damage, 950 nabouncováno, bylo to MK, spojenec a high caliber. Velmi pěkný zárobek, ať už co se zkušeností týče, nebo kreditů týče. No a v Týmová tabulka, vidíme, že Sharky dal v podstatě sám, ta 113 něco malinko nastřílela, ten krán něco malinko nastřílel, ale jim tam prostě nic nenechal. Skoro 19 base to je, to je moc hezký, co se efektivity týče, tak efektivita byla 28, 27, 25, to znamená, Uh, jenom tři rány uh, neproměnili s damagem, což je na no, takovejhle jako uh, výstřel count si myslím docela pěkný. Um, OK, takže já moc krát děkuji Sharkimu za zaslání za tady té epické bitvy. Kud byste i vy měli uh, nějakou opravdu nádhernou Pamouzní bitvu, jednu z našich nejlepších, kterou jste kdy zahráli, a chtěli byste, aby se mi tady okomentoval příští pondělí, tak mi určitě pošlete na můj komunitní Discord. Odkaz v popisu videa. připojte se tam, potvrďte pravidla a najděte si tam růmku replay, kam pošlete svůj replay file. No a pokud bude bitva dostatečně dobrá, tak, se ta, tak si tady příští pondělí společně okomen okomentujeme. Tak. Já vám moc krát děkuji, že jste koukali tady tohleto videjko. Doufám, že se vám video uh, videjko a bitva líbila. Pokud jo, uh, nezapomeňte na palec nahoru. Můžete taky o okomentovat uh, třeba, co si myslíte o STBčku po peči. Jestli je opravdu tak dobrý. A jako všichni říkají, jestli si myslíte, že ten jeden stupeň deprese ten tank hodně změnil. Já si myslím, že jo. A uh, nezapomeňte odebírat, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby. Nezapomeňte samozřejmě na zvoneček a taky nezapomeňte, že na mém e-shopu touchgear.cz se už druhý den prodává moje první kolekce merče. Takže kdybyste chtěli nějaký docela pěkný a velmi kvalitní hadříky na sebe se zajímavým motivem a filozofickým, tak koukněte do popisu videa, tam je odkaz na můj e-shop a, a tam se můžete podívat. Tak jo, to asi všechno, děkuji vám moc krát ještě jednou, že jste koukali a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.